Chůň, takže ahoj lidi, přátelé a kamarádi, já vás vítám u dalšího videa, u dalšího vlogu. Dneska máme 22. září 2018 a právě teďka vyrážím do Jihlavy, konkrétně do City Parku. A řekl jsem si, že udělám ze dneška vlog, protože si myslím, že to bude zajímavý. Hodlám něco udělat se svojí imidží, takže si koupím nějaký dvoje nádherný bílý trička s nějakým potiskem a ještě mám v plánu, že bych si koupil nějakou košili na pódium, protože budeme hrát s kapelou. A potom pojedu ještě k tetě se ostříhat, takže se určitě máte na co těšit a sledujte to. Takže jedeme. Teď bych tam musím točit každou volovinu. Jsem dlouho netočil žádný vlog, takže nevím, jak to bude vypadat, ale budu se snažit. Jinak lidi, dneska je to přesně 2 týdny od chvíle, kdy jsem vám oznamoval, že se blížíme k další hranici 18 tisíc odběratelů. A přímo včera mi tam těch 18 tisíc naskočilo, takže já vám chci strašně moc poděkovat za tohleto všechno, co pro mě děláte. Chci vám poděkovat za to, že mě sdílíte videa, že mě odebíráte, že mě komentujete a hlavně lajkujete. A doufám, že brzo dosáhneme další hranice 20 tisíc. Odběratel. Samozřejmě ještě předtím ty 19, ale tak to věřím, že to dáme. Tak jo, ty vole, auta, dobrý, no to natáčení za jízdy je nebezpečný docela. Tak jo, já už jsem zaparkoval tady v City Parku, doufám, že mě odsaď zase nevyhodí nějaký sekuriták nasranej. Už se mi to jednou stalo, dokonce mám z toho i video, takže to asi víte. Prostě jsem natáčela, všimla si toho ochranka, chtěli mě vyhodit, dokonce mě chtěli zabavit i foťák, ale teďka mám malej foťáček, takže by to nemuselo vadit. Tak jdeme. Jsme tady. Teďka najít vchod. Nevím proč, ale mám takový dojem, že nenajdu ani auto potom. Takže super. Tak já už jsem tady v obchodě a první věc, kterou si chci koupit, jsou tady ty sluchátka za 1190 Kč. Na Bluetooth sluchátka, takže paráda. Park. A jdeme nakupovat košile. Lidi, já už si normálně připadám jako ženská. Podívejte se. Jedno tričko, košile a košile. Prostě. A few moments later. Tak tohle jsem nečekal teda. Podivu, to bylo celkem rychlý. Tak jo, mám, co jsem chtěl. Zbytečně moc věcí samozřejmě, že jo. Jsem jako ženská. No, a můžeme zmizet. Nikdo mě nechytil, takže... Teďka bude sranda se odsud vymotat. Výjezd! Kde je výjezd? Já jsem to netrefil! Ty vole, kde je ten zasranej výjezd? Tady. Tam je výjezd. Paka, jde přednost zprava, kokote. No co čumíš, vole, na mě? Takže na podruhý. Tak kde je ten výjezd? Zastaví policie ještě, ty vole, nebo co? Ale tamhle je výjezd, super. Na shledanou City Park. Rád jsem tě viděl. No to si ze mě děláte srandu. Ty vole, já jsem vyjel úplně někde v prdeli, jo. To snad není pravda. Ty vole, to jedu k někomu na zahradu, nebo co, jako?
Sláva, jsem zachráněný. Támhle, přátelé, jsem chodil do školy, jo. Lidi. To nechápeš, to prostě nechápeš. Tak jo, já se vám zase hlásím, doufám, že jsem vám nechyběl, ale vy mě máte rádi a já vás taky, že jo, samozřejmě. No nic, no já jsem to teďka vzal úplně jinudima, než jsem zvyklý jezdit, takže se celkem divím, že jsem někde nezabloudil, což je u mě zvykem, vždycky někde bloudím. No a teďka valím už k tetě, do smrčnýho, a až tam budu, tak se rozhodnu, jestli se ostříhám, nebo ne. Já doufám, že vás dneska nenudím, jo. Tak jo lidi, já už jsem ve Smrčným, tamhle bylí děda z bábí a jste to, já vám to nebudu ukazovat, abyste nezjistili, kde to je. A já už vás teďka opouštím a vrátím se za chvíli, takže zatím vyčkávejte a těšte se, ještě to nekončí. Tak jo. Wow lidi, povedlo se! Hohoho. Nevím, jak vypadám teda. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Tak a já už teďka valím domů, kde si to vyzkouším s tím oblečením, co jsem si koupil. A jestli to bude sedět, pasovat k sobě, tak budu strašně moc nadšenej a těším se na to. Tak jo. Oh, ty vole lidi, to byla rychlost. Už jsem doma. Nazdár! To je radost, jo? Dej to sem. Sedni. Pac? Ne, pac. Dej pac. Hodnej. No jo. Oh. Tak jo lidi, tohleto jsem si teda koupil, takže si můžeme natočit takový krátkej haul teďka. To nikdy bych neřekl, že zrovna já budu točit haul. Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme haul. Jsem se rozhodla, že si nakoupím nějaký věci, vyhlavy v City Parku a tak si tady teďka společně ukážeme a doufám, že se vám bude líbit. To jsou sluchátka na telefon. To je nějaká voňavka, kterou se dostala zadarmo od nějaké paní v City Parku. Toto je košile značky, nevím, Techubu, košile, pánská košile. Další košile můžete vidět, jo? Nádhera, se těším, až si obleču. Máme tady tričko, krásné, bílé, jo? Pěkné. A to je všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dejte samozřejmě like, odběr, napište komentář a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj. Samozřejmě lidi, tohle byla jenom sranda. Já jsem ve skutečnosti normální. Tyjo, tak lidi. Co na to říkáte? Já si myslím, že to vůbec není špatný, co? Nemám co tomu vytknout. Pecka.